Od 28. října 1918 jedná v Ženevě delegace českého odboje. Doktor Kramář a další s ministrem zahraničí budoucí republiky Edvardem Benešem. Diskutují o základních otázkách vzniku nového státu, dohadují termín jeho vyhlášení a netuší, že 28. října Československo již vzniklo, že radikální členové Národního výboru jako představitelé domácího odboje vyhlásili republiku a vyzvali lid, aby zachoval pořádek a dokázal tak celému světu, že je hoden této nabité svobody. Přestože Beneš byl pro domácí odboj poměrně neznámým člověkem, měl při rokování jaksi samozřejmě hlavní slovo. Oslnil již první informací o zahraničním odboji, znalostmi, hodnocením vlastní osoby. Zahltil posluchače optimismem, který ostatně pěstoval celý život. Nebyl ochoten připustit, že by věci mohly být jinak, než jak on si pomyslel a naplánoval. Přesvědčil. Vždyť také delegáti po návratu ze Švýcarska vykládali, vítězové dohody neučiní nic, než co řekne Masaryk a Beneš. Autorita těchto lidí je přímo neuvěřitelná. Karel Kramář, čelný představitel domácího odboje, muž, kterému svého času hrozil i trest smrti. Pravděpodobně už v Ženevě si uvědomil, že nedrží správnou kartu. Jistě přivítání bylo triumfální. Byl jmenován ministerským předsedou. Ale věhlas trojice Masaryk, Beneš, Štefánik, toho mu nebude dopřáno. Navíc uvěřil, že ten mladíček Beneš je jednou z vůdčích postav evropské politiky. Realita byla, řekněme, poněkud složitější. I když v dohodách s Francií a Velkou Británií bylo jasně stanoveno, že Československo bude na spojenecká jednání s poraženými mocnostmi zváno, již 1. listopadu byl slib porušen. Zklamaný Beneš nedokázal skrýt své rozmrzení. Protestoval. O 2 hodiny později pozvání dostal. Vstupuje do sálu, kde byli shromážděni všichni mocní tohoto světa. Nemohl jsem tomu všemu věřit. Neváhám doznati, že jsem byl mocně vzrušen. Tolik Beneš. Byl jediným zástupcem z nových států Evropy, který byl na toto jednání pozván. Jsme na konci roku 1918. Prezident Masaryk spěchá do Prahy, kde bude 21. prosince slavnostně uvítán. Generál Štefánik je zatím ještě na Sibiři, kde organizuje návrat legionářů do vlasti a Beneš soudí, že nelze opustit horečnatá mezinárodní jednání v Paříži. Navíc přesně odhadl, že jednání na mezinárodní mírové konferenci po boku ministerského předsedy Karla Kramáře budou složitá. Povahy, ale i koncepce těchto mužů se naprosto lišily. Našimi dvěma delegáty na mírové konferenci byly v pořadí číslo 1 Karel Kramář, číslo 2 Edvard Beneš. Bylo to kvůli tomu, že Kramář byl ministerským předsedou. Ovšem ve skutečnosti hlavní práci na mírové konferenci vykonával Edvard Beneš. Hlavně kvůli tomu, že on sám
za dobu své emigrace poznal dobře západní politiky, kteří byli na konferenci rozhodující, věděl, jak s nima má jednat, věděl, co na ně platí a věděl cesty i stezky, kterými se má dobrat k úspěchu. Kramář si představoval, že bude jednat z velikány mírové konference jako rovný s rovnými a byl velmi zklamán, že se mu to nepodařilo. Zatímco Beneš daleko lépe věděl, že schůdnější cesta je přes různé tajemníky a sekretáře, protože tito dávají svým šéfům podklady a konference je potom na doporučení právě té velké pětky, respektive desítky, přijímala beze změn. Beneš tedy opatřoval své podklady, své rozbory, předkládal je tajemníkům a potom je předložil i na konferenci. Je pravda, a do dneška se mu to vytýká, že v některých případech, například v počtu Němců zahrnutých nebo zahrnovaných do nově vznikajícího státu, nebyl zcela přesný, že uvedl chybná čísla, ovšem na tehdejší konferenci snad nebyl nikdo tak nevinný, aby mohl vzít kámen a hodit po něm. Ostatně i díky tomu mohl Beneš později konstatovat v parlamentu. Naše delegace byla z těch, které dosáhly nejvíce, která nejintenzivněji a nejobratněji dovedla situace využít. Ovšem Benešovou zásluhou skutečně bylo, že Československo vyšlo z mírové konference vítězně. Někteří z politiků, kteří byli účastní této konference, ho řadí mezi 10 nejlepších diplomatů, kteří na konferenci působili. Beneš také prozíravě spojil osudy Československa s tehdejší nejsilnější kontinentální mocností s Francií. Co tedy k mírové konferenci závěrem? Beneš pro Československo prosadil vše, co považoval za důležité. Intrikami, kuloáry, sáhodlouhými projevy, které prý byly k nepřečkání. Ale prosadil svou. To nejdůležitější byly hranice státu v takovém rozsahu, v jaký málo kdo doma doufal. A toto je parafovaný československý výtisk Pařížské mírové konference z roku 1919.